Kapitola 0 až 20a, strana 8, cvičení 4. Přečteme si zadání. Spočítej a napiš. Budeme počítat rozklady na tři části. Přitom první dvě musí dávat vždycky dohromady 10, takže 7 a do 10 mi chybí 3, ale rozkládám 16. Takže do 16 ještě 6, 7 a 3 a 6 rovná se 16. 17. Nejdříve do deseti dopočítám 8, 2 a 8, tam jsem se přeřekl, a ještě do 17, 7. Sedm. Takže 17 rozložím na 2 a 8 a 7, 18. Do 10, 6 a 4 a ještě do 18, 8. Osm. Takže 18 mohu rozložit na 6 a 4 a 8, 19, 5 a 5 do 10 a 9 do 19, 20, 0 a 10 deset. do 10 a ještě 10 do 20. Není nic těžkého, ale na co mi to bude? No, já si tadyhle prohlédnu ten první příklad, když bych dal ne první dvě části dohromady, ale druhou a třetí, tak je to vlastně 9. Čili já bych mohl napsat, že 7 plus 9 rovná se 16. A tady dostávám takový nápad. Čili já kdybych dos nevěděl, jak mám vypočítat třeba 7 plus 4, nevěděl bych to rychle z hlavy, tak já bych mohl dopočítat do 10. Tu čtyřku bych mohl rozložit na 3 do 10 a 1 přes desítku a já bych věděl, že 7 a 3 je 10 a 1 je 11 a tak bych si mohl pomoci k výsledku u příkladu 7 plus 4. To vypadá zajímavě. To bych ještě někdy mohl použít.